Zásobu dalšího Binge Driveu. Ano, mě se začal test, mě se zpán a... tak... Myslím, že ty lidi jsou otravný, jo. Já jsem dost dětí, ale... Proč chůra nerozumí tu celému tribu... Bendy těch mašín, nebo... Ne, tu Dark Revival, oni ho nehráli, takže oni nemůžou ten příběh to. Zajde si Bendy Dark Revival dřív, pak si budete recenzi a potom píše komentář, ne? Idioti. Jsou to prostě idioti, kteří to nehráli, on to vidí. A pak píše, že to je pěkná recenze, ne, oni jsou hloupí, oni to nehrájou, protože je to drahý. Já prostě si ten Bendy Tech Machine Dark Revival jako zahrál. Prostě... No. Možná já se ten zahraju. Protože už mám plno zase něco pejného, co jsem mohl zkusit. A jo, já teďka už jsem na těch Binge Drive. To jsem řekl pátek, to je furt tak po kontál, třeba psal ten společný kanál. No, ano, no, kytí zase musí hejtit, jako vždycky. Pak tam se další kyt, nevím, u kotíky, kdo je to, ale ten společný kanál, aspoň ten Vicent, co jsem se zvěděl o Mafna, tak ano, víc jsem to napsal kvůli tomu, že už taky nesáší ty hejtskouský kdí teda. Až ta bice byla hotová s panem Hnemem, tak tam se nazývají žádný hejterský dítě by nejel hejtit můj bice, která bude líp zabezpečená, bohužel kamery budu se dát z mý místa, kde budu mít kancelář. A budou to hodně velký prachy. A tak drží už jen se pozadí s tomu pici s tím výprachem, ale počítač Binge Drive, about 13. Myslím si, je to 13. A jak vidíte, tak ty modely tady toho auta ještě jsou hodně dokonalý, ale nefunguje to. Jo, jezdí to, je to v pohodě. Je to Teď tak se zase mi líbí, že se to teď šutré, ne? A auto potom... Jo, je to tam nejvější verze Binge Drive, co se znovu všimnu. Ok, já jsem tam ještě. I tohle je takový... Skupinový... Ok, a co se nám tak rád? Já už jsem si, co jsem měl vidět tomu společnému kanálu, to bude se, že vydával Afton s jiným internem, takže Fiat, tato vozidla fungovaly, takhle jezdily, takhle vypadají, co pěkně. A tady je vědunce. Ok, a teď se budeme mít moc toho. Jo, mě to trošičku vydá, je tam. A když jo, jdeme. Aj, jdeme to. Jo, umere to. Heh. Cítíte, jo.
是不是要过这些？这个不行的。对。然后你都是这样吧？要是是那个，一个，是什么意思？Jo, a nemá to textu skoro zbytý, jo, takhle to má, že to jako je hezko, ale jako, že, no, try again, myslím, že jsou z toho IQ, ale je to IKEA, jo, myslím si, že to auto IKEA. Auto jezdí, plynulý, chci udělat smyk, tak to půjde. To je krásný Fiat. Si to tady líbí. To Fiatu už je. Takže dřív jezdili. Je to tak moc jedna, je to. Hej, to musí dělat. Já už jsem ní vevu, takže... To je dobrý. Zjistit, takže já si dám ještě auto. Mitsubishi tady je, pak je tady Bentley, Dodge, Citroën, jo. Mazda, to je taky. Ale, to je i Volkswagen Golf. A musím počítat něco taky jinak, to je tady. Tohle je pak tady. Co je, myslím, že tohle je Deezer. Co je performance, tak tady vidíte, že to je Deezer. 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 To už je Gazoline. Deezer. Deezer. Jo, tady to vidíte, že Fuel Tip. Jaký to má prostě? Tohle je na benzín a tohle je taky benzín. Jo, že je to benzín. Ale tohle je jako ice. Let. Vidíte ten amatuzný barvy. Není zajímavý. A co se spal? Zrovna to je ta školka sport. Ok. Ne, ale stačí? Ne, já jsem. Tak. Koukal se obě, ok. Tak, teď ještě ten Fiat už taky jde. Tak. A říct se nejlepší, že jestli lidi a píšou nějaký úplný komentář to info, tak jim to smažu a nebo zablokuju uživatele. Jo. To můžu dělat. A jeden nechý, bože, mají děti vysvědění a na můj kanál. Když je to celkem fuk, ale není, aby se to dělat mají děti. Hej, chápáte se? Nechápáte se. Tak je čkolovka a jubli. To si si musela číst toto, ale... No tak. Máme zase smyk, tady. Díky, já bych se ještě spavnul. Kodiak. Ok, Kodiak jde tady. Jo, jak jde Lexus, který může jezdit. Pak tady ten Mitsubishi, taky jezdí. Fejce jezdí, favorit.
taky tady kudiáka, to jezdí, jo, takže tam to asi mě nebudu. A tady jaký to má pár, tady už je, že má 6 MB. Taky to má rychlost, jo, no, na stovku, jo. No 60 na nulu, Baking G, jo. Top speed je 118 km za hodinu. Jakože wow. A je to geniální, že ten kodiak je jsem způsobem nějaký skill. A jo, vlastně něco kážu. Když chci se na ty co auto, tak jsem začal sekat, jo. Ale to je giga. To je gigabitů. Tady ta verze. Si jak nějaký ten talent aspoň. Jo a víte, že jsou to úplně stejný. Co je za více kodiáků? Možná i šo... To si můžete se na takové ně... Jako to stejné auto a několikrát se mu spavnout tak. To by možná i šport, jo. Samozřejmě dvakrát kudiáka, posledy kudiáky. Kouk, to je asi nepoznání to a furt se mnou, to se to ani nemění. No, když budu se nechtěj, taky to je auta, ne? To auta jezdí tu rima, tam nikdy. A taky nikdy i ne. A tady jsou ještě co? No, vypadá jo. Zkusím si build. Chvilku. Takže třeba i luchtávky. Nevím to jistě, ale myslím, že tady taky mám. Bylo super, že tady jsou i luchtávky. Si jak se mnou, ne? Neuf. Takže do jiné házy. Zobočka. Já už vím, co to je. Já jsem se otočil. Já vím, co to je. Já už chápu. Je to otočka, viď? Je to do města, že musím. To je. Jo, kurák. Vygrání zvíc, kurák. Hej, co dělal si je to? Je tam moje město.
സിനിമയ്ക്ക് പോയേ. Sanitse pele. Da. Ja da ju Bučević. A. Chicago. Ja sam da. A da vam oca gnuti, ti Tu va. Tri pa modelo. A in giù ad modelline. Ad feci scuro. Se ne riscusi mas du. Da tu va tu cevero. Non so dove si è presenti. Sto mazzo che ok, mi sono dovuto tenere più touch. Se anche se ne è tutto ci dice che poi usa mi lascio così. Kudiak, ale já čípuju to je, ale Kudiak. No, má zavádat nějakou rychlost. Kudiak, ať mi nejde. Já jsem zase koukal, ale to by bylo až všechno. Okay. A to je kudiak. Já budu to je. Mazda. Fuck Mazda. Je crazy utvárně. Já jsem musel nějaká dubus. A jo, já jsem nějaký dubus. Spíš by ne. Oni se to se hodně, do Binge Rayru. Jsem se já dívat, tak je to hodně. Je tady Icarus, pak je tady Pass. Co? Je tady Dave 20, pak je bus 2 a jenom Dave. Bože. Bože. Jo, a když jsem o tak vědí. Nečekaně. Až jo. Ach jo. Já teďka budu zavit. Je to ještě nevidět, ne? Ty hudus. Jsou ke... Nebo aj. Já vypojedeš a já jsem se změnit auto. Já, takhle je stop. Já jsem nešel to.
Trời cực kỳ ông tùng chú đã cười chứ sợ. Ok. Với cả ông đám thật và tôi sẽ sẽ gần sợ. Too fast, too fast. Ok. Tiếp theo đó, Tuba. Mitsubishi Tuba. Let's go. Traffic. Edge Lucy. Ay, kuri yak. Kuri. Mazda. Tomorrow.